bo no. Já měl zadělaný už šep, říkám, že denně tím ukošťouchem a takovýhle, on mi říkal, že jsem to tlačil dozadu místo toho, abych to vyplaval. A to je přesně ono, to mě říkal. Já to tam absolvoval dvakrát. Ne, on mi říkal, za to nemůžete. To je hrozně, ale hned jak se mi ulevilo. No. A to pak slyšíš.